Čus, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude to PC do 12 000 korun. Proto počítač hlavně na Fortnite, CS a prostě pro ty, kteří hrajou hry, který nevyžadují až tak dobrý obráz, jako je třeba God of War. Tak, to bylo asi něco málo původu. A já myslím, že jsme se na to mohli rovnou vrhnout, takže jako první tu máme procesor. Tam bych byl asi Ryzen 5 4500. Je to procesor, který má hodně dobrou cenu, má dobrý poměr cena výkon. A to, že z toho dobrou, že to má 6 jadry, že to je 6 jádro a 12 vláken, boost až 41 GHz, spotřeba 65 W. Má to 8 MB L3 cache, což není to bůh ví jak moc, na nějaký ty základní hry a prostě Office to stačí. Potom co to má, tak je box, takže má to, že ten, už to má u sebe ten, chladička, dejme i to, budeme to používat. A nemá to integrovanou tu grafiku. A jinak v základním tom režimu to má 36 GHz. Potom bych se asi podíval na základní desku, tam bych byl tu TUF Gaming A529M+. Vlastně je to deska, která má PCI Express 3, PCI Express 16, to je že ten pro grafiku, 2 PCIka, vlastně třeba přímo na grafiky, třeba na USB karty, Wi-Fi karty a tak. A podporuje to DDR4 a 48 MHz. No můžeme i to, no na výbavu to má takovou, má tam vlastně 4 USB 3, 2 USB 2, jedno HDMIčko, jeden DisplayPort, teď nevím, jestli to je DSA, nebo to je VGAčko, asi VGAčko, ne, to bude VGAčko, to bude něco jiného. Máte tam 2,5 GB síťovku a základní tu zvukovku a čulik na BIOS, nevím, jestli to je na BIOS. Potom bych se asi podíval na operační typ paměti. Tam bych volil ten kit 16 GB Kingston Fury. Jsou to vlastně DDR4 na frekvenci 3200 MHz s časováním cel 16. Teď to má asi nemá co víc říct, protože jsou to budget dobrý ty ramky. Potom bych se asi podíval na SSDčko. Jako SSDčko bych volil tyto Critical E100 1 TB. Za tu cenu je to hodně dobrý SSDčko, protože má rychlost čtení máte 5000 megabit za sekundu a rychlost zápisu máte 3000 megabit, taky za sekundu. Sice je to PCI 4, ale to vůbec nevadí, jo. Třeba já mám desku, která má taky PCI 3 a taky mi to úplně v podě, tu PCI 4, jenom budete mít o trošku menší rychlosti. To ničemu nevadí. Jako když se někdo dělá YouTube, tak to vůbec toho nevadí. Nebo to třeba prostě hry, který potřeba mít prostě vysoký ty přenosy. Potom bych se asi podíval na grafickou kartu, tam bych byl tady tu Radeon Sapphire RX 6600. Je to vlastně 8 GB, má to RDNA 2, máte tam 128 bit a máte tam nevím, jestli máte 3 nebo 1, máte tam má tam vlastně jedno HDMIčko a 3 DisplayPorty. A třeba Fortnite vám poběží na 175 FPS a CS dokonce až na 290, takže to je úplně karta, která vám se stačí na všechno, jo. Potom bych se asi podíval na zdroj, tam bych byl ten od Gigabyte P550B. Je to Gigabyte, který má 550 W, 80 plus bronz, je to ATX zdroj a není modulární. Pokud nevíte, co to je, že to je zdroj, jakože to nemodulární, to znamená to, že to vlastně z toho nemůžete odebrat ani přidat žádný kabel.
že jsou v tom zdroji prostě daný všechny ty kabelce, co potřebujete. Potom jsem se podíval na bednu. Jako bednu bych volil tady tu. Adata XPG Valor Mesh Black. Vlastně tady ta bedna, když máte vlastně 4 osazení 4 ventilátory, když si všimnete, ty máte 3, teď jeden. A je to prostě, dáte do toho jak to naší grafiku, tak i tu naší desku. A maximálně to máte ještě i jakou tu ještě rezervu pro grafiku. Teď jsem úplně jistý, myslím, že to podporuje i vodní to, chlazení tady bedna. Jo, tady to asi nepodporuje, nevadí. Vlastně na to do toho výšku chanče maximálně 166 mm. A možná se ptáte, kde máme to, chlazení. Chlazení použijeme to, co máme už u procesoru. Protože si myslím, že to, co budeme dělat, tak to bude úplně bohatě to stačit. Pokud jste někdo, kdo má rád víc RGB, tak bych vám doporučil třeba nějaký třeba N5 a RGBčkovou. A to stačí, že tady k tomu našemu. To já mám taky v mém stream PC, tady ten tam procesor. A tak mi to úplně bohatě to stačí. To by bylo asi všechno. Já vám děkuji, že jste si tady to video zhlídli a budu rád za odběr a like.